Vedle mě sedí další z finalistek Miss Královské Karaně, Andrea Čabounová. Ahoj, Andrejko. Ahoj. Prosím tě, představ se našim divákům. Takže jmenuji se Andrea Čabounová, mi 18 let, pocházím z Chomutova. Mezi moje záliby patří jízda na skateboardu, čtení, jinak ráda chodím s přáteli. Jsem z znamení Panny a moje motto zní všechno jde, když se chce. Mezi tvými zálibami zazněl skateboard, skateboarding. Mm-hmm. To je velice ojedinělý zájem pro dívku. No, mě k tomu dovedl můj přítel, s kým jsem už 3 roky. Ten jezdí asi taky přibližně 3 roky, ale mě to začalo bavit asi až tak, nevím, tak rok jezdím. A co všechno na tom skateboardu dovedeš? Umíš nějaké psí kusy? No, za stolik toho neumím, no, mým odličko, to je vlastně, že s tím skatem vyskočíte nebo něco přeskočíte. A potom šolita, to je vlastně, že se to vždycky takový otočí. Mm-hmm. A hodláš v této zálivě pokračovat, nebo můžeme uvidíme ji na slavnostním gala večeru? No, na gala večeru se nebyla moc nervózní, asi bych to nějak nedokázala, že tam byla asi koberec nebo něco. Mm-hmm. Ale myslím, že budu dál skateovat a budu se snažit jít v krok. Dobře, takže držím palce, ať to s přítelem zvládnete a samozřejmě i na gala večeru. Děkuji.